Já se ve své vědecké práci zabývám korozí a povrchovými úpravami zejména. Ono se to nezdá, protože ona ta koroze je celkem věda. Ono těch druhů koroze je několik. Ano, znalci černých baronů vědí, že samopal vzor 54 ponechaný na dešti zrezví a ještě k tomu koroduje. Ovšem Ondřej Chocholatý ví, že věc je složitější a především závažnější. Udává se 4 až 8% HDP, že nás stojí koroze obecně. Ondřej Chocholatý je postdoktorantem na Západočeské univerzitě, kde pracuje v rámci projektu Nexlis, tedy Nová excelence lidských zdrojů. Jeho úkolem je hledat cesty, jak s nepřítelem jménem koroze bojovat. Jak ji zpomalit nebo omezit. Hodně stojí právě, že se musí vyměnit třeba most a velké náklady jsou také na protikorozní ochranu, jako jsou různé nátěry, pokovení a takovéto věci. Spousta firem, zejména dodavatelé automobilového průmyslu, mají předepsané korozní testy, které my jsme schopni na našem zařízení vykonávat. To znamená, že částečně děláme zakázky pro tyto průmyslové firmy a pak jsou samozřejmě také firmy, které potřebují zjistit, jestli jejich výrobek má dobrou korozní odolnost, ale nemají žádnou normu, žádný předpis. Takže ty nám to přinesou, my ten materiál zhodnotíme a navrhneme jim metodiku a postup, jak jim to otestovat a následně to otestujeme. Můžeme to demonstrovat na této rezavé trubce. V podstatě je to potrubí na oxid uhličitý z jedné plzeňské firmy, kteří řešili náhradu materiálu, protože stávající materiály, které použili, tak jim prostě nevydrželi. Ta trubka jim prokorodovala a začalo jim to unikat. Takže se obrátili na nás, my jsme provedli analýzu, doporučili jsme jim lepší materiál, který by to prostředí měl vydržet. Jak se vlastně dá v laboratorních podmínkách zkoumat koroze materiálu? Vezme se kus požadovaného materiálu a nechá se na něj rok kapat voda? Taky se provádí, protože ono je někdy problematické tu korozi správně nasimulovat. Jo? Takže pokud máte nějaký materiál nebo nějaký nátěrový systém, tak úplně nejlepší je exponovat tyto vzorky přímo do korozního prostředí, kde ten nátěrový systém bude a provést dlouhodobou zkoušku. Taková zkouška trvá třeba rok, 2 a dá se říct, že má úplně perfektní vypovídající hodnotu. Pak samozřejmě člověk nechce čekat 2 roky, než může říct, je to dobrý, je to špatný, tak pak jsou zařízení jako tato korozní komora, kde jsme schopni korozní prostředí nasimulovat agresivnější prostředí a ten korozní test urychlit třeba na 250 na 1000 hodin, což je v porovnání s 2 lety urychlení. A pak samozřejmě jsou metody elektrochemické, protože koroze je elektrochemický proces, kde my jsme schopni měřit na základě odporů a potenciálu přímo korozní rychlosti těch materiálů. Na profesní dráhu zpravidla člověka nasměruje zájem z dětství. Nabízí se tedy představa Ondřeje Chocholatého jako malého kluka, který je fascinován kdejakým kousíčkem zrazivělého drátu či plechu a k úděsu rodičů si s ničím nehraje raději. Já jsem se k tomu dostal, když jsem studoval na VŠHT. Ve 3. ročníku jsme se rozhodovali na jaký pojem obor, byly tam takové moderní obory jako farmakochemie, organická chemie, ale mě spíš to táhlo k těm materiálům, takže jsem šel na ústav kovových materiálů korozního inženýrství a tam jsem se začal specializovat na korozi. Tam mě to v podstatě zaujalo. Líbilo se mi za prvý, že se tam dělá s materiálem a za druhý se tam pracovalo i částečně jakoby v laboratoři. Takže má to něco společného i s tou chemií. Víc než třeba taková metalurgie, kde je to víc o tom slévárenství, zvolil jsem si korozi.